Dámy a pánové, vítám vás u nového videa ze hry No More Room in Hell. Tuhle hru jsem si vybral, protože když jsem se díval na Steam, co je tam nového, tak tahle hra byla zdarma stejně jako Left 4 Dead. A navíc, když jsem zjistil, že je podobná hře Half-Life, tak nešlo jinak a musel jsem ji prostě zkusit tak a teď ji teda natáčím. Takže jak vidíte hnedka v hlavním menu, je hodně podobná Counter-Strike už jakože designem a tak dále. Hnedka když se podíváte, tak tohle je skoro úplně stejný jako v Counter-Strike 1.6. Ja, přesně tak, v 1.6. I v Source si myslím, že to bylo, ale to je jedno. Tak, je to teda úplně podobný, akorát, že v téhle hře jde o to, že jen zabijíte zombie a snažíte se co nejdýl přežít a to je asi tak jediný, co se na téhle hře liší. Nevím, jestli je to teda od stejných vývojářů jako od Counter-Strikeu, ale vážně je to hodně podobný, takže jestli jste nějak hráli aktivně Counter-Strike, takže rozhodně doporučuji zkusit. Jestli teda ta koncovka znamená polský servery, tak to teda potěš pán Bůh, protože teda jich je opravdu hodně. A asi se nebude dát nic dělat, musíme si najít nějaký server. Takže v téhle hře jde v podstatě jenom o to, že dostanete nějakou mapu, no a myslím, že ani nedostanete quest, tady jenom o to vlastně co jí přežít a zabíjet zombíky. Pro ty z vás, co jste viděli i už mý minulý video, tak jsem říkal, že budu natáčet Assassin's Creed 3. Ano, jenže právě přišla změna plánu kvůli téhle hře, takže Assassina natočím hnedka po tajtý. No, jelikož jsem říkal, že budu natáčet vždycky single player a multiplayer, abyste viděli, jak to tak nějak jde. A v téhle hře jde jenom multiplayer a potom nějaký vytvoření serveru offline, a to nebudu dělat, to je jako v Counter-Strikeu. Tady je hlavní ten multiplayer. Nějak se to seklo. Ja, jsme tady. Jo, dobrý, takže můžete vidět teda, že tahle hra graficky na tom není zas tak špatně. Je to jako když si dáte Counter-Strike zhruba na stejný detaily. Já jsem v touhle hru hrál tak jednu bitvu tak 3 minuty, takže absolutně nevím, jak to tady tak nějak funguje, jenom jsem si vzal zbraň a střílel zombie. Nějak nemůžu najít, kde jsou zbraně. No, mám zapalovač, to je super, ale tím moc zombíků asi nepobiju. Oh. Tak. Tohle fakt nechcete. Já super, kladívko, aspoň něco. To se hodí, když nemůžu najít zbraně. No. Co to? Jo, toaleťák, který se válej, nebo to není toaleťák, to je nějaká muka, no nebudeme se řešit, co to je. Tak, už by to chtělo, aby přišli nějaký zombíci, abyste viděli, jak to vypadá. Zbraň, perfektní. Tak, teďka už tady někde jsou, ale nějaký nemůžu najít, jo, tady. Ale co se týče těch zombíků, tak na první pohled to vypadá, že tady nejsou žádný bossové. Tak, chce to trochu zeslabit zvuky. Na první pohled prostě nejsou tady žádný bossové, teda já jsem že tím žádný neobjevil, což je škoda, protože tady do té hry by se rozhodně hodili. Když to porovnám s Left 4 Dead 2, tak jasně je Left 4 Dead 2 lepší, ale v Left 4 Dead 2 byly právě takový ty bossové. Ty jsi ale husák, sakra, došly nám náboje. Ne, zapalovač nechci, ne! Sakra, vypadni od nás, hnusáku. No tak. Dobrý, už jsem myslel, že je tady zombie, další zombie. Když to porovnám teda s Left 4 Dead 2, tak tady jasně chybějí ty bossové, to je teda jakože tady to jsou docela jakože slabý zombie a fakt jakože tahle hra není zas tak moc náročná. Když už jich je teda tady fakt hodně, tak nemáte sice jakože už zas tak takový šance, je to trochu složitější, ale tady za začátku prostě v pohodě, jak vidíte, zvládám to tady s kladívkem a tak. Jak jsem říkal, teda na začátku nejsou tady žádný questy, tak to si nejsem úplně jistý, no, zabil nás, to je teda dobrý. Já nevím, oni vás vždycky nějak chytnou, je to teda podobný jak Left 4 Dead tím, že když vás ty bossové chytnou, tak už se z toho nemůžete dostat. A s tím rozdílem, že tady nejsou žádný bossové a jsou to jenom obyčejný zombie. Takže tahle hra mi na první pohled přijde mi teda dost nudný teda zatím.
taková horší kopie Counter Strike jako, ale nevím, hraju to chvíli, tak uvidíme. Tak zapomněl jsem, čím se beru, je to jako Left 4 Dead Ečkem. Nevím, jestli bych měl chodit ven. Pravděpodobně za 5 minut tady bude přeplněno zombíkama. V té mapě, co jsem hrál teda já, tak tam bylo... No jasně, pistol bez nábojů. To nám teda fakt pomůže. Já nechápu, na co mám ten zapalovač. Sekli jsme se. Toto může můj kapslok. Teď se utíká kapslokem a ono mi to vydechává. No, jakože teda fakt, když se na to podíváte, tak je to teda dost nudelá hra, jakože takhle ty první dojmy. Kdybyste třeba udělali to, že by byly 2 týmy proti sobě, kde a na mapě by byly rozmístěný zombie a mezi tím byste měli nějaký úkoly, tak by to byla fakt skvělá hra. Takhle prostě jenom držíte nějaký barák a snažíte se jenom přežít. A prostě to je takový dost nudný. Nevím teda. A i kdyby tady byly questy, tak by to bylo asi dobrý. Ale tady nejsou ani ty questy, takže nevím. A ještě uvidíme, třeba tahle hra něčím překvapí, jak říkám, hraju to fakt chvíli a uvidíme. No. Tak zbraň, snad ní už budou náboje. No, teďka nevím, čím se vyhazuje. Gčkem? Jo. No, nějak to nejde vyhodit, nevím. Další problém, co jsem teda tady hnedka objevil, tak je to trochu problém s hratelností. Co se týče útoků, tak je to docela... Jako útoky jsou samotný v pohodě, ale když k vám přijdou ty zombie a vás chytnou, tak tady na rozdíl od Left 4 Dead se z toho můžete dostat sami. Jakože když vás ten zombie chytne, tak máte nějaký ty útoky, abyste ho jakože odrazili. Ale nějak to nejde, vždycky jenom klikám, ale stejně se od toho zombíka neodlepím, takže nevím, jestli je to tím, že já jsem dubák, nebo jestli je to tak nějak zabagovaný, těžko říct. Tak, doufám, že v téhle hře budou používat auta, nejsou tady jen tak rozmístěný, jakože jen tak pro parádu. Ne, nejdou. To je docela dost na nic. Tahle hra spíš připadá jakože, když nemáte co dělat a třeba hrajete Counter Strike a chtěli byste si někdy něco podobného zahrát, tak myslím, že tohle je jasná volba, ale na druhou stranu normálně bych se asi do toho nepouštěl. Sakra, oběšenec. Takže se z něj nestal zombie. Tak vezmu si... Nech páčidlo. Počkat, co to je? Tady žádný zombie nebyl, ty. Dobrý, dostali jsme se z toho. Vypadá to, že už jsme ale nakažení. A byli jsme nakažení. Tak, teďka nevím, jak se to seklo, dobrý, už to funguje. Páčidlo. A počkej, tady jsou zbraně, vypadá to, že tady jsou zbraně. Ne, nejsou, akorát on někdy sehnal kulomet. Nebo že by něco bylo tam. Baseballová pálka, no tak to je super. Teďka už by se hodila jenom tematická písnička, víš, jak to bolí baseballovou, kterou bohužel v počítači nemám. No ale jak se vůbec ta písnička jmenovala. To je jedno. Jak tady ta hra teda, a i po chvíli hraní, tak musím trvat po tom, že tahle hra je nudná, ale kdybych to srovnal třeba s Left 4 Dead, co se týče zbraní, tak tady je to daleko víc rozmanitější. Například v Left 4 Dead vůbec nemáte luk, tady jakože je luk a myslím, že i kuš, což je úplně fajnový, protože luk je v zombie hrách hned druhá nejoblíbenější zbraň. Tak pojď. Hned po motorové pile, která tady taky je, takže je absolutně superový, co se týče zbraní. No ty zombíci teda nejsou zas tak slabí, jak jsem si myslel. Původně to vypadalo, že
že to jsou prostě jenom takový ty chodící, ty, co vás skoro ani nechytnou. Ale, nebo nechytnou, prostě se k vám ani nepřiblížej a vy jen ničíte. Ale jak to takhle nějak hraju, tak je to fakt těžký, musíte docela, no, tím pádem docela měním názor na tady tu hru, co se toho týče. Je to takový složitější a musíte mít nějakou týmovou spolupráci, ale na druhou stranu pořád to není zas tak nic moc, jako. Můj osobní názor je teda, že tahle hra taková průměrná. Kdybych ji měl hodnotit jako Left 4 Dead od 1 do 100, tak bych jí dal tak 53, jako, protože... No počkej, oni se dají dělat barikády. Po prvních dojmech ze hry bych teda jí dal 53%, ale fakt jakože ještě tady na té hře nemám toho moc nahraný, takže neznám všechny ty funkce. Uvidíme, až se do toho tak nějak dostanu. No. Vypadá to, že jsem nějak nakažený, teda to už jsem říkal minule, ale zatím se to nějak neprojevuje, pořád jsme živí. Ale furt se nám to jakože víc červená, asi za chvíli budeme úplně nakažený. No ale kdyby tady šli třeba ještě schánět léky, tak by to bylo fajn. Jakože jestli se můžete rozživit zákazy. Tyhle by ta hra byla taky docela dobrá, ale podle mě to jakože, co se týče těch zombie her, není nic moc, teda je to taková, jak jsem říkal, odlehčená kopie Counter-Strikeu, tak já už skoro vůbec nevidím. Už úplně skoro nevidím, jak se ze mě stává ten zombík pravděpodobně, nebo nějaká nákaza, těžko říct, co to je. Pokud se tahle hra nepřepla do Black... jo, stál se ze mě zombie. No, to je docela... Co se týče map, takhle je tahle hra na tom taky líp teda než Left 4 Dead. Tady jich je teda fakt hodně, jakože tam jsou ty mapy ze single playeru a těch to zas tak moc nebylo, takže jich tam moc není. Moc není v tom Left 4 Dead, ale tady jich je fakt hodně, jako v Counter-Strikeu, tam jich taky bylo kolem 50, 60 a tady to bude taky tak, no. Jenže bohužel jako a i přes tady to prostě ta hra ty zombíci, kdyby sem dali pár bossů, nějaký questy, tak by to byla úplně dobrá hra, jakože fakt jakože nějaká fakt pecka by to byla, ale takhle prostě mně to přijde to takový strašně nudný, prostě jenom zabíjíte úplně zombíky. V tom Left 4 Dead byly aspoň nějaký questy a zombíci, prostě bossové, ale tady nic není teda. Tak já teď čekám, že se spawnu. Asi tady jsou a zbraně, co jsem nevěděl, že tady jsou. Jich tady tak dá, tady je fakt hodně. Tahle hra je dobrá tím, že tady je hodně map. Tím, že je to hra zdarma, vlastně nevím, jestli je zdarma, nebo teďka akorát má nějakou brutální slevu na zdarma. Ale kdyby byla zdarma, tak jakože jo, tak to by bylo v pohodě, ale normálně za peníze nevím, jestli bych si ji koupil. Nevím, jak dlouho natáčím, ale jestli tohle bude pořád to samý, tak nevím, jestli má vůbec co nějak pokračovat. Asi ještě tak chvíli a uvidíme, jak to bude. Takže. Nějaká krabice. Jdou tady teda dělat ty barikády, to je fajn. To je fakt fajn. Jakože to není úplně, že tady máte nějaký ty možnosti, to je dobrý. Tím si tahle hra trochu polepšila. Ale jak vidíte prostě, jdou takhle pomalu na něj a stačí mít jenom nějakou zbraň na dálku a fakt ty zombíci dávají skoro šance, jako. Pokud jich teda není žádná masivní kupa, jako co se valí, to potom jo, ale většinou to bývá tak, že jsou třeba 3
pohromadě a to zvládnete sám, a i kdyby vaši kámoši byli třeba půl kiláku daleko, tak v pohodě. Nevím, jak je to tady s tím spawnem zombie, jestli to má jakože nějaký náhodný místo, odkud chodí, protože se tady stává, že se třeba spawnou už v tom útočišti, co máte, což je taky jakože kolikrát takový dost blbý, když si tam uděláte ty barikády a najednou už zjistíte, že je to skoro k ničemu, když vám tam najednou chodí za zádama zombík. Tak, myslím, že jsem vzal sekirku. Jo. Nice. Pěkně, to bylo pěkný kombíčko. Další dobrá věc je, že tady teda už může tady odsekávat končetiny těm zombíkům. Ale ne. Jsem nakaživej. Ale z toho se ještě asi myslím dostanu, z toho lehkýho. Z toho lehkýho poškození. No tak. Zase mě zabili. No tak tady ty zombíci jsou třeba takový, že jsou fakt jakože pomalí, ale jestliže máte nějakou střelnou zbraň, tak je hravě zvládnete. Když ne, tak si musíte fakt dávat pozor, aby vás prostě nechytli a nezačali kousat, protože potom jste většinou mrtvej nebo mrtvá, a jestli ne, tak dostanete většinou aspoň od nich jednu ránu a stejně časem umřete. Ty nákazy nevím, jestli jsou tady nějaký léky, ale měly by tady být. Já jsem teda na žádný zatím nenarazil. Sice jsem v lékárně, jo, tam jich je hodně, jakože spawnuju se v lékárně, ale to nevím, jestli jsou léky proti zombie nákaze. No, teďka jich je docela dost. No, ale jako má Ada zvládají to i tady jakože mít členové týmu normálně se zbraní na blízko, takže to bude spíš i tím, že já jsem nubák a nedávám to, ale i tak mě tady ta hra teda nevím, jak dlouho to hraju tady tu hru teďka, 15 minut, po 15 minutech hraní mě tahle hra nepřijde jako nic moc. Taková nepovedená kopie Counter Strikeu podle mě. Ale tak to je každýho názor, že jo. No. Tak, vypadá to, že když si spawnu, tak to bude nějakou tu chvíli ještě trvat, takže tohle bude asi pro tohle video všechno. Chtěl jsem vám tuhle hru tak nějak trochu ukázat, takže doufám, že vám to nějak pomůže, jestli byste si ji chtěli stáhnout. Myslím si, že je teda zadarmo, takže pokud si to chcete vyzkoušet, jak vypadá zombie verze Counter Strikeu, tak rozhodně neváhejte, teďka když je ta hra zdarma, zkuste si to. Když tak napíšte do komentářů, jestli na to máte jiný názor než já na tuhle hru. A pravděpodobně teda ahoj a uvidíme se u dalšího videa.